Takže, šaukis, vítej na mým kanále. Takže dneska to bude spotřený, snad vám to bude líbit, to moje i její taky. A jsme tam budou líbit a ahojky zatím. Čau, tohle je jen pa. Já se vám to líbilo a já doufám, že jo. To bylo kratší video a ahoj, kis.